dalšího videa a dneska jsem tady v Robloxu s nikým, protože neměl čas, hraju to na tabletu, takže se vám omlouvám za grafiku, mám vytvořený nový účet, Liga Pingolino. Vy prosím nekřičte, tu hudbu vypnu, protože je otravná, možná... Takže teď tady bylo tsunami a já teď za chvíli se připojím do hry, ale skipovat vám to nebudu, protože jsem na tom moc línej. A taky to tady ten program neumí. A Mobizen nemůžu stáhnout, abyste mi, že jo, tady lidi profesionálové úplný říkali, tyjo, kup si Mobizen a takovéhle věci. Víš, co vám na to řeknu? Nic. Nic, prostě vám na to neřeknu. Nic. Takže podívám se, co se tady postaví a dostaví. Ano, panáček tam se to postaví. Takový to hezký, to mám rád. To je pozitivní energie. Promiňte, je to tady hrozný, já vím, já se si dám tady do first personu. Mě to docela štve. Ježiš. Sakra. Takže já se jdu přesunout, promiňte. Ano, Sakra, můžeš si to napsat v mém pokoji. Asi přemístím sem. Jo, jdi to tam napsat. Takže pokračujeme ve hře. Já jsem se tady musel přesunout do šatny, protože Segra tam teď bude koukat na Natalku. Takže takže já teď musím jaksi taksi již už mě neštve. Tak po tady tomu už asi nemoc nevylezu. Tak se přesuneme na jednej. Promiňte za to, že tady možná zním trošičku divně, protože tady mě nic neruší, což je úplně nenormální u mě. Furt mě něco ruší. Mám asi tak 10 her, možná. Ježiš, to jsou blbci, oni tam říkají. No prostě tady ti pitomci tady říkají jedný holce, že je nádherná, prostě, protože já jsem v jejich skupině s těma blbcema. Co tam pozvali nějakou holku, aby jí asi říkali, že je nádherná. A já! Jo, takže vyhráli jsme, to je všechno. Pokusím se tady nějak... Dobrý den, Sešno, vy jste nějak opálená. Já chci jednou. Dobrý den, paní. Paní, kde pak jste? Já vás zachráním. S vámi budu chodit. Za vámi budu chodit. Paní, nebojte se, já vás budu ochraňovat. Paní, já vás musím ochraňovat, nebo chci vás ochraňovat. Paní, vy se tam zabijete.
Paní, zůstaňte tady. Paní, zůstaňte tady. Paní, zůstaňte tady. A pro vás umřu. Paní, zůstaňte tady. Paní, tady to je tsunami a ne žádný. Paní, tsunami! Čus. Paní, já pro vás umřu. Paní, já pro vás umřu. Sakra, já nechci umřít pro tu hrůznost. Paní. Počkat, taková trapná, že erupce ne. To jako, že si někoho nezabil, dělej, pojď mě zabít. Co? Pojď si pro mě, pojď. Ježiš, ty jsi sráp. Liga Pingolino se ti najde. Upí, přežil jsem to. Takže já doufám, že bude Glass opice. Ne, bude Sky Tower, to mám taky rád. Toto video je aspoň trošičku povedený, protože tam jdu aspoň slyšet a nalezl mi do toho Segra. Teď bych se rozhodně rozhodl natáčet videa trošičku víc. Felík nepřijde nikdy asi už. Protože já mu omylem někdy řeknu jeho pravým jménem, že si nedokážu prostě zvyknout na Felík. Takže seš ty blbej, si to dovolíš? Ježiš, on je Blizzard. To je nuda, Blizzard. A mně se něco. Ziminko. Ne, mě Ziminka! Počkat, tady už je to. Ne, to není OMG. Paní. Paní! Zachraňte mě! Takže to byla zrádkyně. Paní, proč jsi mě nezachránil? Paní, hej, já s tebou ještě někdy vyřídím. Kde seš? Kde seš ty? Kde seš? Tě chytím. Ježiš, promiňte, to... ano, chci, aby byl můj kamarád. Jo, třeba tsunami na takový na majáku. Ne. Tady to za mapu.